Vítám u dalšího videa, v kterém se budeme bavit teda o stravě králíků a benčení. A proč o králíku? No, protože mám králíky, že? No, omlouvám se, že jsem teď chvilečku vypadl, ale ono to nejde ani poznat, že jsem 3 dny nenatáčel, měl jsem smutnou chvíli s ním králíčkem a s tím, o tom se tady teď nechci bavit, ale to je jedno. A začneme. Takže co venku může žrát králíka, neměl by? Neměl by jíst blatouchy, to je jedovaté silně. Jsem slyšel teda, neprokázal jsem si to, ale radši to neskoušejte, jo? Takže spíš ty pampelišáčky a jetel taky, ale ne moc, aby se nenadmuli. Proč? To jsem se taky neřešil, ale prostě se můžu nadmout a můžu na to umřít, no. Ale při menším množství, jakože já nevím, třeba 3 velké listy klidně můžou sníst, záleží na tom, jak je na to moc zvyklý. Taky u té stravy je důležitý, že když jim dávat třeba mrkev, jo, takže ovoce a zeleninu jim dávejte, to je hlavní, to jim dávejte určitě víc než ty granule, určitě. A je to lepší, takže a dávejte jim to jako každý den. Protože když budete vynechávat, tak oni ty střevy na to nebudou zvyklí a budou mít průjem. To nebudou takový ty bobky, jak mají jíst, ty ze střev, ale prostě vážně průjem to nejí. A nejdůležitější strava je tady seno. A tady doporučuji tady tyhle zrovna, ty jsou podle mě nejlepší, ty tady mám. U Genesisek, Genesisek, nevím, jestli mají i pro děti, ale u Nutrien, ano, určitě si dávajte na to pozor, na ty děti, ty granule jsou hlavní, aby se prostě jako nažrali ty mláďata, jo, aby prostě vyrostly. A potom to dávajte spíš jako chuťovku, třeba večer, já nevím, misku, ale víc moc ne. Samozřejmě to nic neudělá, ale můžou potom hodně stloustnout. Nejdůležitější je to seno. Zelenina a ovoce a všechno ostatní jde bokem, jo? Pak je tady voda. Nejlepší je, když budete mít nějakou misku, nechci říct keramickou, jo? Asi jo, prostě takovou tu, že hladká, ale není plastová a ani není hliněná. Protože plast produkuje mikroplasty, neprodukuje, uvolňuje, protože se rozkládá, i pro lidi to je nezdravý a může to být i silně jedovatý a u těch zvířat se to nějak, že ho neřeší, hodně lidí to neřeší, takže já mám takovouhle misku, zrovna tuhle, úplně tu stejnou, vejde se do ní hodně vody a každý den byste ji měli měnit a voda by měla být k dispozici každý den. Pak jsou i pítka pro králíky, ale lepší je prostě miska. A teď jdeme na venčení. Venčení má 2 způsoby. Máme tady kšandičky a tady to je rozmazané, ale tady takovýhle ten a nevím, jak se tomu říká, obleček. Oboje je super, že když vám překouše tu šňůru, tak se dá vyměnit, což je super, že? Postrojen tak nepřekouše. Tady u tohohle se mi líbí, že to jakoby i trošku hřeje. A že to je nalepení a tady to má zase ty, nevím, jak se tomu teď říká, pardon, cvakačky nějaký. A oboje jde povolit, tady u tohohle to je jednodušší a tady to je taky dobrý, záleží na tom, s čím, co je lepší, jo, tady tohle se přetáčí, že jo, ale zase když si vezmete, možná bych mohl říct, že tohle spíš na léto, to spíš na chladnější období, ale je to vážně jedno, to je na vás. Má to i různý velikosti, tak u tohohle je spíš jedna a dá se to různě nastavit a tady u tohohle je víc velikostí, protože to je na suchý zip. Že? Tak. A to je asi všechno. Co vám jsem chtěl říct v tomhle videu, doufám, že to je všechno, jestli jsem něco zapomněl, tak stačí napsat do komentářů. A to je všechno. Můžete nás taky sledovat na Instagramu, kde máme různé i ankety pro nejnovější informace a ty ankety tam hlasujete
Občas je to o konkrétním zvířeti rovnou, anebo se dostaneme tamhle od plazu, ptáku, savců až po nejkonkrétnější zvíře, co vás zajímá. A na to potom uděláme video. No a teďkom se s vámi loučím. Ahoj.